Já bych vám rád ukázal, jak provést první vzlet a přistání s dronem DJI Mavic Pro. Ten návod je použitelný pro všechny ostatní DJI drony, DJI Matrix 300 RTK, DJI Phantom RTK a tak podobně. V podstatě doporučuji vzletat v režimu, kdy dron má dostatečně silný GPS signál, respektive počet přijímaných satelitů. Dron si díky tomu dokáže uložit pozici vzletu a pak se na ní vrátit v případě ztráty signálu. Ten vzlet jde provést dvěma způsoby. Jeden způsob je, že zmáčknete ikonu v aplikaci a dron vzletne do nějakých 3 metrů a tam čeká na vaše pokyny. Druhý způsob, manuální, je takový, že tady ty dva kniply dáte oba dva k sobě a dolů. Dron nastartuje do volnoběžných otáček. A pak podle toho, v jakém módu máte ovladač, tak přidáváte plyn. Mód 2 má plyn vlevo, mód 1 má plyn vpravo. Takže nastartujeme do volnoběžných otáček, k sobě, dolů. Po vzletu si dron uloží právě tu pozici, na které aktuálně je. To znamená, mám mód 2, přidávám plyn levou páčkou. Nyní si dron uložil pozici a už klasicky, periodicky, standardně bliká zelenou barvou, kdy oznamuje bezproblémový letový stav. Už to kouká, takže drží pozici. To přistání pak probíhá tak, že s dronem postupně naklesám až do výšky zhruba 0,5 metru. A poté naplno podržím tady levou páčku, čímž potvrdím přistání a držím ji, dokud se dron nevypne. Takže naplno držím. Nyní se dron vypl, pouštím páčku, let je proveden.